Nová vodní linka čistírny odpadních vod na Císařském ostrově už je před dokončením. V uplynulém týdnu dokonce byly zahájeny kompletní zkoušky na čisté vodě. Musíme dokončit komplexní zkoušky, musíme celou tu linku připravit na zkušební provoz a bezprostředně po jejím dokončení bude zahájen zkušební provoz, který trvá 15 měsíců. Z toho první 3 měsíce musíme zapracovat jejich biologickou část. Stavbu přišla zkontrolovat i náměstkyně primátorky Eva Kislingerová. Ty práce tady jsou úplně závěrečné a myslím, že ten termín tak, jak byl dohodnut, takže bude splněn. A to je velká radost, protože je to náš největší investiční projekt, který vlastně v hlavním městě Praze máme. Zkušební provoz nové linky by měl začít v průběhu září. Její stavba stála městskou kasu 6,1 miliardy. Je to o 300 milionů víc proti těm rozpočtovým nákladům, ale ta odchylka vznikla na základě prokazatelných dodatečných nákladů, které byly opravdu vynaloženy. Věnovali jsme tomu velkou pozornost, abychom vlastně měli jistotu. Nová linka na Císařském ostrově se už teď může pochlubit těmi nejmodernějšími technologiemi, které se v současnosti k čištění odpadních vod využívají. Lukáš Kubát, Televize Praha.